Dorčus přátelé, vítám vás u dalšího novinkového mixu, kde si společně s vámi proberu za uplynulé kolik 3 dny zprávičky a info, které se objevilo kolem filmu, seriálu a tak dále. Sponzorem dnešního pořadu je Matony, malina, červená, doufám, že se aspoň trošku napiju. No a dneska to přátelé nebude tak dlouhý, alespoň typuju z toho, co jsem si tady vytípl za novinky. Neříkám, že nějaká okurková sezóna, nicméně se zkrátka za poslední 3 dny neudálo tolik obrovských zpráv, které by stály za nějakou delší diskuzi. Takže tu mám víc z nějakých kolika 10 cca novineček. Myslím si, že i tak jsou ale rozhodně zajímavý a přece bych vás neochudil o to, abyste přišli o ten novinkový mix. Takže se můžete pohodlně usadit a můžete společně se mnou naslouchat tomu, co se událo. Takže pojďme na to a jako první to vykopnu novinkou, která se týká DCčka, která se týká pokračování Wonder Woman, která teda má podtitul 84. Není to klasické pokračování ve stylu Wonder Woman 2 nebo nějaký podtitul, ale je to Wonder Woman 84. Odkazuje to samozřejmě na ten rok, ve kterým se to bude odehrávat. Vrací se pochopitelně Gal Gadot, režisérka Patty Jenkins. Budeme tam mít záporačku, kterou si zahraje Emily Blunt. Ta záporačka je Cheetah, taková gepardí superžena. Zároveň se má vrátit i vlastně Chris Pine, který hrál Steve'a Trevora. Nicméně, proč jsem tuhle novinku sem zařadil? Samozřejmě z toho důvodu, že Gal Gadot vlastně ve večerních včerejších hodinách dala na svůj oficiální osobní Twitter zprávičku, že se druhá Wonder Woman opozdí. Nemáme teda už počítat s premiérou, která byla původně stanovená na 1. listopadu 2019. Místo toho se můžeme těšit až v uvozovkách 5. června 2020. Je tam tedy posun o nějaký půl rok necelý a samozřejmě se kolem toho vyrojilo hned spoustu zpráv a spekulací, z jakých důvodů Warner posunul tuhle velice očekávanou premiéru. Ono, abyste to pochopili, abych to zasadil do kontextu, tak Warner Bros. Samozřejmě na druhou Wonder Woman hrozně sází. Pro ně je to jedna z těch jistot, kterou mají, jelikož první Wonder Woman vydělala neskutečně obrovský peníze, nikdo to v té době nečekal a mělo to strašně, strašně pozitivní recenze. Samozřejmě je to díky Americe, která vychvalovala do nebes i Black Panthera skrz etnické důvody, tak tady to zase bylo skrz samozřejmě feminismus a silnou ženskou postavu. Každopádně, tak či tak, Warner má Wonder Woman takový želízko v ohni. Fakt je to jejich obrovský titul a je docela zvláštní, že si právě takhle nechají uniknout ty tržby ke konci roku příštího a místo toho to posunou na léto 2020. Můžeme spekulovat o tom, jestli jde o dotáčky, můžeme spekulovat o to, jestli je nějaký problém v postprodukci, nebo jestli opravdu potřebují si nějak líp sesynchronizovat ty data premiér. Těžko soudit, každopádně podstatný a důležitý, co si z tohoto můžeme vzít, je to, že Wonder Woman se o půl roku odkládá. Takže uvidíme. Druhá zprávička, zůstaneme ještě u DCčka, se týká tentokrát seriálové novinky. Týká se Gothamu, jak jistě víte, já jsem tady na tomhle kanále už o Gothamu udělal, myslím, že jedno nebo dvě videa, s tím, že já tenhle seriál mám opravdu velice rád, velice mě líbí, jak pracují s těmi záporáky, jak tam pracují s těmi příběhy, jak si krásně vykreslují ty charaktery. No ale musím říct, že novinka, kterou tady chci probrat, tak ta mě úplně moc nepotěšila. Mnozí víte, že Gotham s tou 5. sérií, která přijde z kraje roku příštího, tak ta má být finální. Má to být závěrečná série, má být zkrácená a Fox to už dopředu oznámil. S tím, že teda se tam má objevit hned několik dalších nových záporáků, nebo minimálně se tam má odhalit jejich origin. No a z těch velkých postav, které nám doteďka v tom seriálu chyběly, byl ku příkladu Bane. Bane je pochopitelně ta velká nasvalená hmota, která zlomila netopíra a kterou jsme mohli vidět i v podání Toma Hardyho ve 3. Nolanově Batmanovi. Každopádně zosobnění Banea v seriálovém Gothamu je minimálně prazvláštní. Včera se vypustila neofiko fotka, která právě ukázala představitele Banea v plné polní. A i přesto, že Shane West, nebo já proti Shaneovi Westovi vůbec nic nemám proti tomuto herci, tak nevypadal zkrátka moc dobře. Vypadal trochu jak svetovaný Darth Vader a říkal jsem si, že tohle opravdu nevypadá jako Bane, kterýho bych rád viděl v Gothamu. Studio se snažilo trošku zahasit požár a o 24 hodin později vypustilo oficiální fotografii Banea a moc ty pocity nezlepšily. Já nechci říkat, že ta postava vypadá nějak špatně, nebo že je to prostě průser a podobně, ale minimálně se to neshoduje s tím, co jsem tak trochu očekával.
Ono Gotham sám o sobě si ty postavy trošku přetvářel podle svýho. Jsou tam postavy, které mají hodně věrný předobraz v těch komiksech, ale zároveň je tam spoustu záporáků, který vypadají zkrátka odlišně. No a zrovna Bane bude právě jeden z nich. Ten opravdu nevypadá příliš jako cokoliv, co jsme doposud viděli, ať už na filmovém plátně, popřípadě v komiksových sešitech. Bane je tady opravdu spíš takovej Darth Vader styl, hubenej relativně a má zkrátka na sobě nějaké konstrukce, které nevypadají úplně vábně. Říkám, nechci to úplně odsuzovat dopředu, ale zatím jsem lehce rozčarován a zklamán z téhle podobizny Bane, protože jsem si představoval opravdu něco trošku jiného. Ale může se opět stát, jak to u Gothamu bývá, že mi to jenom a pouze mile překvapí a nakonec, že si tohoto Bane nebo tuhle podobiznu Bane přeci jen oblíbím. Ale uvidíme, třeba jde o nějakou původní verzi, která později se ještě transformuje do toho klasičtějšího prototypu. Dále tu mám dvě zprávy, které se týkají třetího Ant-mana a případného pokračování Aquamana. Vlastně i ten Ant-man třetí není zatím potvrzen, ale tak nějak se spekuluje a přemýšlí o tom, že jako je to spíš otázka času. Každopádně oba dva tyhle projekty, které by mohly dostat to pokračování a pravděpodobně dostanou, tak už teď samozřejmě se nějakým způsobem na nich pracuje. Už teď se vymýšlí, kam by ten příběh mohl směřovat a v případě Ant-mana to vypadá, že Peyton Reed, který točil oba dva předchozí mravenčí filmy, tak by se strašně rád vrátil právě i do závěru téhle trilogie. Údajně v rozhovoru poskytl vlastně informaci, že má vymyšleno, co chce s tou postavou toho Scotta vlastně dovršit v té trilogii a že má i naplánováno celkově o těch vedlejších postavách jejich nějaký příběhový oblouk a že by byl velice rád, kdyby mu Marvel umožnil to dokončit. Podle mě je to asi spíš taková sázka na jistotu. Myslím, že Marvel tady nemá potřebu měnit režiséra ve třetím díle, když doteďka ty práce na filmu byly bez nějakých problémů nebo bez nějakých jako průšvihů. Takže tam je spíš otázka jenom toho, jak Marvel sesumarizuje všechny ty své data a kdy vlastně se mu ten třetí Ant-Man bude hodit do repertoáru. Ale myslím si, že je velice pravděpodobné, že ten třetí Ant-Man vznikne a že vznikne právě pod záštitou Peytona Reeda, který už takhle dodal Marvelu dva pohodové filmy. Takže uvidíme, je fajn, ale že režisér to má vymyšleno, je fajn, že tak nějak jako ví, co chce odvyprávět a že nepřijde úplně k prázdnému psacímu stolu. Takže uvidíme, jestli mu Marvel dá zelenou, ale myslím, že je to velice pravděpodobné. No a ta druhá zpráva, teda jak už jsem naznačil, se týká Aquamana. Tam je to spíš o tom, že Jason Momoa, který tady samozřejmě hraje hlavního představitele Aquamana, Artura, tak ten se nechal slyšet, myslím, že to bylo opět na Twitteru, teď jsem si úplně jistý, že má v plánu minimálně úvodní sekvenci pokračování, že to předhodili i scenáristovi prvního dílu a že se mu to ta myšlenka velice líbila. Samozřejmě jde o takové ty klasické PR řeči, které daleko víc posilňují tu fazonu kolem filmu předtím, než jde do kin, takže je potřeba, aby se o tom filmu furt mluvilo, aby lidi nezapomněli na něj do kina, ale je fajn vědět, že zkrátka i ten Momoa by si přál další díly, ono je to pouze a jen logické. Navíc Aquamanu svět, minimálně ta Atlantida, nabízí spoustu možností, kam by ty filmy mohly vlastně pokračovat dál. Takže uvidíme, jestli ten Aquaman nakonec nebude překvapivým fiaskem, protože prozatím se předpokládá to, že by mohl v klidu vydělat minimálně to, co Venom, takže uvidíme, jestli to tak nakonec bude nebo ne. Ale já bych to obou filmům, jak Ant-Manovi, tak Aquamanovi přál. Přál bych jim, aby se dočkali dalších dílů a přál bych Aquamanovi, aby vydělal. Tak, pojďme dál. Tady zase jenom taková kratičká zpráva, která už přejdeme pryč z komiksu, přejdeme do klasických filmů a vlastně do filmu, který zařadím 100% mezi to nejlepší, co jsem viděl v letošním roce. Mluvím tu samozřejmě o mysteriózním dramatu Tiché místo, který jsem ve své recenzi hrozně moc vychválil, který operuje s myšlenkou, že nesmíte vydat ani hlásku, jinak vás sežerou monstra. A Krasinski, John Krasinski, který si tady střihl hlavní roli, který napsal scénář a který zároveň i režíroval tenhle film, tak už se nechal slyšet, že pracuje na tom pokračování, který bylo oficiálně odklepnutý už nějaký 4 měsíce nazpět. A Krasinski teda oznámil, že ty práce na tom sequelu pokračují, že on má nějaký nápady, že sedl ke psacímu stolu a že chystá právě to pokračování. S tím, že teda oficiálně teďkom v tomhle týdnu začal ten scénář psát.
Nevíme samozřejmě vůbec nic, ono je to přeci jen logické, je stále brzy na to, aby jsme vůbec dostávali nějaké informace, nějaké drobečky informací, ale je hrozně fajn, že Krasinski se vlastně vrací, že ten duchovní otec, dejme tomu, toho tichého místa tam zůstane a že nám bude chtít odvyprávět v podobně kvalitní formě i další příběh z tohoto už dneska univerza. Takže v tomhle ohledu určitě jsem velice rád, že práce na sequelu pokračují a že se ho dočkáme v roce 2020 v květnu. Určitě jste zaregistrovali zprávu, která se týkala nového Halloweenu. Jak jste si všimli, tak ještě furt nemám recenzi venku, to je z toho důvodu, že jsem furt ten film ještě neviděl. Každopádně chystám se na něj, recenze bude, ale bude to určitě strašně opožděně, stejně jako recenze na El Royale, který jsem sice už viděl, ale nejsem schopný to natočit, nějak si furt nedokážu utřídit myšlenky. Nicméně určitě jste si všimli toho, že nový Halloween je brutální úspěch, fenomenální úspěch a že to je jeden z nejúspěšnějších erkových otvíráků v Americe vůbec. Ten film jako útočí regulérně na nějakých 150 milionů jenom z Ameriky, vlastně skoro 200 milionů z Ameriky, což je fakt neuvěřitelná darda a samozřejmě ten úspěch téhle ikonické hororové postavy a téhle ikonické hororové série zapříčinilo to, že teď všichni budou chtít dělat remakey tady těch slavných hororových fláků. Je to podle mě jenom otázka času, než tady budu v novinkovém mixu vykládat o tom, jak někdo chystá novýho Freddyho Krugera a jak prostě někdo chystá další a další ikonické postavy. Každopádně, jedna z nich se už teď chystá vstát z hrobu a od poslední reinkarnace, kterou točil Michael Bay, to vypadá, že se dočkáme novýho Jasona. Dočkáme se novýho pátku 13., který už snad nějakých 10 let nebo 9 let nebyl na plátně kin, což je docela slušná doba na to, že ty hororové ikony se furt tak nějak jako střídají. A vypadá to, že nový pátek 13. by rád zaštítil LeBron James. A ano, LeBron James je samozřejmě ten velice slavný a populární basketbalista, který teda už dneska nehraje, ale přesunul se z toho sportovního odvětví do zábavného průmyslu. No a chystá mimo Space Jam 2, kde si chce stříhnout i hlavní roli, ano, Space Jam 2 bude, hype, tak chystá právě i remake nebo restart nebo zkrátka novou podobu právě pátku 13., což je samozřejmě velice ikonická hororová série po boku Halloweenu, Freddyho Krugera a tak dále. Já si myslím, že je to jedině dobře, že tyhle nové adaptace budou vznikat, protože ty hororové ikony zkrátka furt frčí, horory lidi milujou, horory budou vždycky lidi milovat a vždycky ty filmy budou vydělávat. U hororu je strašně super to, že oni stojí hrozně málo peněz a i když vydělají trochu míň, tak stejně vydělají ohromný peníze a studiu se to zkrátka vyplatí. Takže v dnešní době natočit horor je prostě 99% šance, že z vás bude milionář. Takže fakt jako nechápu, proč to trvalo tak dlouho, než vůbec někdo něco takového spustil znovu. Já sám jsem velice zvědav na nový pátek 13. Samozřejmě LeBron James u toho nemusí ve výsledku zůstat, nemusí u toho vydržet. Zatím to ale vypadá, že zkrátka to opravdu chce připravit, aby to někdy vyšlo v budoucnu a že to myslí opravdu smrtelně vážně. Takže uvidíme. Následovat teďko mě můžete i společně do animáků a do nějakých Disneyovek a tak dále, protože Guillermo del Toro si konečně asi splní sen a opravdu se mu povede natočit Pinokia. Pinokio má momentálně ve výrobě dva projekty. Jeden chystá Disney, bude to ta klasická předělávka, jak jsme u Disneyho zvyklí, a druhý projekt chystá právě Guillermo del Toro. Ten se nechal slyšet už před několika lety, že jeho celou filmovou tvorbu nejvíce ovlivnil právě původní animák Pinokia. Díky Pinokiovi má Del Toro takovou fantazii, alespoň podle toho, co říkal, a díky Pinokiovi se on rozhodl dělat filmařinu a nejvíc ho Pinokio inspiroval, což je fakt super a bylo by velice super, kdyby se mu povedlo ten film nakonec dotlačit. Momentálně novýho Pinokia teda Del Toro chystá společně s Netflixem, chystá ho jako stop motion hudební animák, a já se na to strašně těším. Podle mě Del Toro je totiž jako jeden z největších talentů Hollywoodu. Jeho fantasmagorickou hlavu úplně miluju. Miluju jeho myšlenky, miluju jeho zobrazení fantastických světů a myslím si, že jeho zobrazení Pinokia bude něco fenomenálního. Takže jsem s tím, chci to vidět a hrozně mě mrzí, že to teďka ještě vlastně nemáme potvrzeno, kdy se filmu dočkáme. Každopádně pokud to je ve spolupráci s Netflixem, tak je téměř na 100% jisté, že se toho filmu dočkáme.
Režírovat ten druhý Pinocchio film má režisér Paul King, který má na kontě toho hraného Paddingtona, takového toho medvídka. A ten teda bohužel zatím se nějak nehýbe kupředu, takže uvidíme, jestli Del Toro nakonec se svou verzí prorazí dřív. Protože, jak jistě víte, tak občas tady tohle dělá trochu neplechu. Vznikají třeba dvě různé sněhurky, pak jdou rok po roce jakoby ty premiéry po sobě. V poslední době třeba mě ještě napadá Kniha džungli. Jo? Andy Serkis chystal tu svou temnější, ta nakonec byla odkoupena Netflixem, zatímco ta Disneyovská vydělávala prachy v kinech. Takže uvidíme. Uvidíme, která verze nakonec přijde dřív. Já osobně víc fandím Del Torovi a jeho stop motion animáku, protože si myslím, že to bude fakt bizarní a bude to super. A hlavně bude to dělat s láskou, protože je to jeho samotná velká láska. Takže určitě tam bude srdíčko v tom. Dále, když jsme u toho Netflixu, tak můžu zmínit, že seriál od tvůrce Simpsonů a Futurami, vlastně člověka jménem, jak on se jmenuje, Matt Groening, doufám, že to vyslovu správně, tak jeho fantasy seriál Disenchantment, který na Netflixu má prvních 10 epizod a který dalších 10 epizod bude v příštím roce, byl obnoven, nebo dejme tomu dostal zelenou pro výrobu dalších epizod. Máme se dočkat plnohodnotné 20-dílné druhé série, takže se s tímhle fantasy animáčkem uvidíme i v následujících 3 letech. V příštím roce bude dalších 10 epizod, který ukončí první sérii, no a v roce 2020 a 2021 bude pěkně rozpůlená po 10 epizodách druhá série. Já sám jsem zatím ještě tenhle počin bohužel neviděl, i když je to pouhých 10 epizod, nejsem schopný se na to podívat, možná i skrz ty různý, ne úplně jako kladný recenze. Každopádně časem tomu určitě dám šanci a mrknu na to. Ale pokud jste to vy viděli, tenhle nový projekt tvůrce Simpsonu, tak mi určitě dejte vědět, jak se vám to líbilo. No a po případě, pokud jste rádi, že vlastně to bude mít další epizody. Tak, no a blížíme se pomalinku k finišu. Tady mám ještě zprávičku, která se teda týká Marvelovky. Nevím, proč ji mám hozenou takhle až na konci. Každopádně ještě předtím, než půjdu k trailerům, tak tu mám poslední takovou plnohodnotnější, dejme tomu, zprávu, novinku. Ta se týká Nicka Furyho a jeho potenciálního seriálu, který by mohl být na té streamovací službě od Disneyho, kterou se Disney vlastně chystá spustit někdy koncem roku 2019. Jak jistě víte, tak se chystají hraný seriály s Lokim a ze Scarlet Witch, s tím, že teda oba představitelé filmoví by si měli tuhle roli zopáknout, nebude tam žádný přeobsazování, ale opravdu to budou hrát i stejní herci. Mají to být minisérie, takže nečekejte nějakou plnohodnotnou 20-dílnou řadu, ale nějakou 8-dílnou, s tím, že teda by to mělo být zaměřený čistě na ty postavy a mělo by to být víc takový jako osobnější a pravděpodobně to bude i daleko komornější, protože přece jen je to seriál a nemůžu si tam dovolit dělat nějakou megalomanskou akci. Třetí potenciální postava, o které se momentálně spekuluje, tak je právě Nick Fury. Ten by měl dostat právě na té streamovací službě po boku Lokiho a Scarlet Witch svůj vlastní seriál, s tím, že ale u Nicka Furyho to vypadá, že by to nemělo být pouze o něm, o jeho postavě, ale i o celkově těch dalších postavách v Shieldu. Takže uvidíme, co je na tom pravdy. Víte, jak to je, na každém šplouchu troška pravdy, takže uvidíme, ale já si myslím, že je to dost jako logický krok. Nick Fury je velice oblíbená postava a jelikož ty filmy se nehnou kupředu, tak zrovna v tom seriálu je ideální možnost, jak fanouškům tuhle postavu víc představit a víc jako dodat. Takže podle mě určitě fajn. No, a teď vlastně tu mám ještě jednu zprávu, kterou tu nemám vůbec rozkliknout, ale teď jsem se na ní vzpomněl, že jsem si ji tam vůbec nepřidal. O ní teda zatím nemáme vůbec žádné zprávy, ale Warner Bros. Chystá taky svou vlastní streamovací službu, která by ale měla spolknout i HBO, což je dost fajn, protože tím pádem se nebude ten trh nadále rozdělovat do dalších mini různých menších entit, ale budou to spíš tři velký giganti. No a Warner chystá právě taky ke konci roku 2019 svou vlastní platformu, která teda, kdo ví, jak dopadne, kdo ví, jak to bude s těma právama, neví se jako zatím moc informací, ale pokud to klapne a HBO bude pod něma, tak já budu rád, protože bych fakt nechtěl, aby to bylo, dejme tomu, 7 různých platform a abych musel platit 7 různých stanic. Místo toho fakt budu rád, když si zaplatím Warner Bros., který bude mít pod sebou HBO, pak si zaplatím Netflix a do toho si zaplatím Disneyho, že jo, který časem spolkne to Hulu, který teda vlastní, ale pořád toho mají bokově. Takže tohle by pro mě byla jako ideální známka toho, jak by to vypadalo. Ještě jsem zapomněl na Amazon, takže ten taky.
Takže uvidíme, ale Warner zkrátka chystá nějakou odvetu. V následujících měsících bychom se měli dozvědět víc informací, tak snad to tak bude. Tak, poslední trojice novinek, která ale jenom fakt bleskově, protože ty trailery vám tady ani nebudu ukazovat, místo toho ty trailery budou dole. Já zase nechci riskovat, že mi to někdo bude spoplatňovat a že mi někdo bude vlastně zakazovat nějakým způsobem tady práva a tak, protože se mi to teď stalo u dvou posledních novinek. Takže vám jenom sdělím, že tu máme nový trailer na Spira, na tu trilogii remasterovanou, která samozřejmě je vysoce očekávaná a pro mě osobně je to jedna z neočekávanějších her vůbec, protože Spira jsem jako malý kluk hrál snad stejně častokrát jako Crash Bandicoota a je to pro mě jedna z těch nejmilovanějších sérií, takže já se na tenhle remaster hrozně moc těším. Máme tu vlastně plnohodnotný launch trailer, který vychází většinou v době, kdy ta hra samotná vychází. Teď to máme trošku s předstihem, ta hra totiž vychází až 13. listopadu. Ale ty záběry jsou krásný, nemůžu se dočkat, takže na ten trailer určitě mrkněte, bude dole v popisku. Druhý trailer se týká vlastně pokračování smrti Supermana, což byl animák, který zapadá do nějakých těch Warnerovských, dejme tomu side stories, který oni vydávají na DVDčku a na blučkách. Takže jak víte, tak oni skoro ročně vydávají dva různé animáky. No a právě smrt Supermana byla jedna z nich. A na smrt Supermana teď navazuje nový snímek Reign of Superman, což je pokračování, kde teda budeme mít hodně, hodně zvláštního Supermana. Nechci vám příliš prozrazovat, ale určitě na ten trailer mrkněte. Pro fanoušky určitě super zpráva. A poslední věc se týká nového digitálního animovaného Asterixe, který bude mít premiéru u nás i v českých kinech v prosinci. A který teda má taky novou ukázku. Myslím, že v češtině se ten název jmenuje Tajemství kouzelného lektvaru nebo nápoje, nebo tak nějak. Takže mrkněte na ten trailer, je teda ve francouzštině, nevím, jestli už je to v češtině, nehledal jsem to, nezajímá mě to, v té francouzštině mi to stejně přijde vtipnější. Takže tak, to jsou nový trailery a tím bych to vlastně mohl celý ukončit. Mám pocit, že jsem to teda opravdu zvládl rychlejš než normálně. Samozřejmě, jak říkám, ty zprávy tady nebyly úplně nějaký enormní, monumentální a tak dále, ale přesto si myslím, že byly docela zajímavý. Uvidíme, co bude za další 3 dny, kdy bude příští novinkový mix. Já se budu těšit na vaše komentáře, dejte mi samozřejmě vědět, co říkáte na tyhle zprávičky. Pokud se nechcete vyjadřovat ke všemu, tak klidně jenom k něčemu, samozřejmě to vás vůbec nenutím, je to čistě na vás. Ale zkrátka budu rád, když mi dáte nějakou zpětnou vazbu. No a tím bych se rozloučil, takže budu se těšit na komentáře, budu se těšit na lajky, sdílejte mezi své přátelé, doporučujte to mezi druhý, no a my se uvidíme zase za 3 dny, popřípadě u dalších videí, který teď komentuje samozřejmě na tomhle kanálu docela dost, takže doufám, že všichni nakoukáváte, hlavně Disneyovky a hlavně ty komiksové videa. Mějte se parádně a zase někdy příště. Ahoj!